Dveře se automaticky zavřely. Pokud mě teď někdo přepadne, Ostankovič a jeho lidé mě už nikdy nenajdou. To zábradlí vypadá celkem bytelně. Určitě víc než třeba ten žebřík. Pane bože, tak to bylo ovlas. Hadry jsou překvapivě celkem suché. Uvidíme, třeba je k něčemu použiju. Asi je to zarezlé. Moc toho nezmůžu. Tohle bych chtělo nějak uvolnit. Ty trubky jsou tak prorezlé, že skrz ně nic neproče. Ale kus by se mohl hodit. Přinejmenším jako zbraň. Do té tmy nevlezu. Bůh ví, v jakém stavu je žebřík dole. Třeba tam někde ve tmě končí, aniž bych dosáhl podlahy. Pěkná louč. Sice asi nevydrží hořet příliš dlouho, ale svému účelu by mohla posloužit. Dole to vypadá na první pohled bezpečně. A chodba dole pokračuje dál. Hej! Zůstaň, kde jsi! Nepřibližujte se! Radím vám dobře! Nestačil snad ten uvolněný žebřík! Stůj! Odstup od toho obrazu! Nebo střelím! To nebyl nejlepší nápad. Dost! Ani krok! Zatraceně. Doufám, že není ozbrojený. Nech ten obraz ležet tam, kde je. Max se mi měl už dávno ozvat. Je pryč víc jak den. Kde jen vězíš, Maxi? Zatraceně. Světlovová. WOA. Pierre, prosím tě, Laro... Ale, kdo pak to volá? Nechtěl by ses taky někdy ukázat v práci?
ta analýza, co jsem pro tebe včera dělala? O to tu právě jde. Ještě jsem to neviděl, pořád lítáme mimo Lyon, ale Charlotte vyváděla. Prý to bylo zfušované, byly opomenuty naprosto evidentní odlišnosti od originálu. To je mi vážně líto, Pierre. Opravdu jsem se snažila. No, ono je to ještě horší. Ta krysa Demers jí řekl, že jsi to dělala ty, takže je naštvaná hlavně na tebe. Ale já jsem to přece vůbec neměla dělat. To už teď nezměníme. S tvou kvalifikací si to bohužel zvládnout měla. Ale aby jsi to mohla vyžehlit, mám pro tebe jednu příležitost. Potřeboval bych v laborce ještě něco. Pierre, to už vážně přeháníš. Mám svoji práci až nad hlavu. Vlastně, mohli bychom udělat menší dohodu. Pracoval jsi chvíli ve státech, že? Dokázal bys sehnat nějaké podrobnosti o smrti profesora Abramčíkova? Proč ne, nějaké kontakty ještě mám. Ale Interpol si přece takové informace může vyžádat oficiální cestou. Ne, není to nic důležitého. Snad. Nezlob se, stále mi to vrtá hlavou. Profesora jsem znala osobně. To je mi líto. Zkusím ti něco sehnat, ale hned to nebude. Jak víš, nejsem v Lyonu. Nevadí, domluveno. Pošleš mi něco o Abramčíkovi a já ti vyřeším ten tvůj malý problém v laborce. O co vlastně jde? V laboratoři máme nový chromatograf. Charlotte chce ten falzifikát ještě jednou analyzovat, aby získala více informací. Pošlou nám ho do centrály, už žádné nekvalitní fotografie. Demers provede analýzu, ale ty musíš ten chromatograf skalibrovat. Neměl by to být problém. No, s manuálem to snad zvládnu. Jo, a manuál bohužel zapomněli dodat. Ale ty si poradíš. Pár pokynů jsem našel na internetu, jsou v databázi. Teď už musím běžet. Zatím. Pierre! Pierre! Sakra! Aspoň, že mi Pierre nechal v databázi instrukce k tomu chromatografu. Tak, kde pak je ten chromatograf? Není důvod, proč ho mít vypnutý. Upozornění. Při první kalibraci přístroje je nutné zvolit protokol plná kalibrace. 3. Tak, to bychom měli. V každém případě by pro příště bylo lepší trvat na tom, aby současně dodali i ten zatracený manuál. Evida, zdá se, že bych si měla zkontrolovat svou e-mailovou schránku.
Na první pohled šlo opravdu o nešťastnou náhodu. Profesore, takovou smrt jste si nezasloužil. Kolikrát jsem vám říkala, že vás ty noční procházky jednou zabijí. Volá plukovník Ostankovič. Dobrý den, plukovníku. Tak co? Přišli jste na něco? Laro, Maxovi se přihodila nehoda. Myslím, že byste to měla vědět. Nehoda? Jaká nehoda? Je v pořádku? V Ermitáži našel nějaké dlouho zapomenuté podzemní prostory. Neměl tam vůbec lézt. A co se mu stalo? Propadl se tam do vody. Našli jsme ho nedlouho poté. Proboha. Je naživu? Asi bude nejlepší, když sem co nejdříve dorazíte. Zastavte se u mě v kanceláři, už nemůžu dál mluvit. Ostankoviči, je naživu? Co mu je? Ostankoviči? Pane bože, sakra! Letěla jsem hned prvním letadlem. Co je s ním? Je naživu? Je v nemocnici na Jipce, zatím se neprobral. Zůstal pod tou vodou pěkně dlouho a doktoři se bojí, jestli nebude mít poškozený mozek. Ta voda byla naštěstí ledová, takže se životní funkce zpomalily. Možná, že když to bude někdo, koho zná, podaří se nám ho spíš probrat. A jak k tomu vůbec došlo? V noci mi volal z Ermitáže, ale hovor byl přerušený. Tak jsem tam i hned vyrazil. Bohužel, nikde jsme ho tam neobjevili. Teprve ráno nahlásila hlídka, že našli v jedné výpusti na břehu Něvy vyplavené tělo. Okamžitě jsme ho identifikovali. Zřejmě se tam dostal z podzemních prostor pod Ermitáží, kde se za války uchovávala nejvzácnější díla. Ale proč se tam vydával na vlastní pěst? Je jen zázrak, že přežil. Někdo tam nahoře mu musí opravdu fandit. Tak nevím. Připadá mi divné, že by prostě přerušil telefonát a šel zkoumat nějaké podzemí. Ne, Maxovi to není podobné. Není žádný dobrodruh. V tuhle chvíli není nic, co... Moment. Ostankovič? Ano, jistě. Bude schopen převozu? Dobrá, díky. To byla nemocnice? Ano, z nejhoršího je venku. Dokonce se na chvíli probral a zdá se, že to na něm nezanechalo následky. Teď ho musíme dostat co nejdřív někam, kde bude v klidu a mimo pozornost. Díky bohu. Mohli bychom ho převést do mého bytu. Když jsem ve Francii, bydlí tam jenom moje teta. No, to není špatný nápad. Zařídím to. Má víc štěstí než rozumu. Kdyby do Ermitáže vůbec nešel, štěstí by nepotřeboval. Takže vy si prostě nedáte pokoj, co? Jestli se váš přístup... Podívejte, probouzí se. Kde to jsem? Co se stalo? Pst, nevysiluj se. Jsi v bezpečí. Všechno je v pořádku. Jsem v Petrohradě? Co tu děláš ty? Měl jste nehodu v Ermitáži a chvíli to s vámi vypadalo dost ošklivě. Tak jsem ji sem nechal zavolat. Ermitáž. Chtěl jsem vám zavolat. Pane bože. Ten mnich. Byl tam nějaký člověk. Blouzní. V celé budově byl sám. Ne, ne, vy to nechápete. Byl tam člověk oblečený jako mnich a odnášel obraz od Delarocheho. Ten, co by měl viset v obrazárně. Pronásledoval jsem ho a objevil tajnou chodbu. Tam dole mi ale zmizel. Mnich? Budu muset zavolat do nemocnice a zjistit, jestli nemůže mít nějaké halucinace nebo poruchy paměti. Tajnou chodbu by bez nějakého důvodu našel jen těžko. A na ten obraz? Asi by bylo dobré se podívat, jestli vám teď náhodou nevisí v galerii padělek. Jistě, ale budu to muset zařídit tak, abych nevzbudil moc velký rozruch. Každopádně vás už tu nebudu potřebovat. Můžete se vrátit do Lyonu. Radši bych tu ještě zůstala s ním, než se trochu vzpamatuje.
Vaše starost o něj je sice dojemná, ale když tu zůstanete déle, přitáhnete sem zbytečně pozornost Interpolu. A o něj se bát nemusíte. Je pro mě příliš důležitý. Ohlídám si ho sám. Maxi, do čeho jsme se to vůbec zapletli? Dávej tady na sebe pozor. Až se vzbudíš, budu dávno zpátky v Lyonu. Je trochu podobný Sergejovi, nemyslíš? Kdyby byl o kousek vyšší a měl světlé vlasy... No... Snad trochu. Takže ti nevadí, když to nějaký čas zůstane. Ale to víš, že ne. Záleží ti na něm, viď? No, záleží. Spíš jsem za něj trochu zodpovědná. Vlastně je to kvůli mně. Je kolem něj něco divného, ale myslím, že by se k tobě hodil. Myslíš? Já a Max? Ale ne, to by nefungovalo. Určitě. Jsi tak moc průhledná, holčičko. Jak zrovna ty můžeš být policistka? Nejspíš proto, že jako malá holka připadám jenom tobě. Ale nechme toho. Dej tu na něj pozor, ano? A nestraž ho. Žádné karty. Karty byly dobré tvé babičce, matce i mně. Nevím, proč by nemohly pomoci i jemu. Měla by ses nad sebou zamyslet, Laro. Tohle už jsme rozebírali tisíckrát. Necháme to na jindy, ano. Už musím běžet. Měj se. Dávej na sebe pozor, Maxi. Do jiných světů, do příjemných vzpomínek, ale i do nejtemnějších koutů svědomí. Sny si nikdo nevybírá. Sny si vybírají nás. Ale kdo pak se nám to vzbudil? Ty jsi byl vždycky spáč, ale prospat celý den? Člověk by řekl, že by tě ta studená voda měla naopak probrat. Pro Krista, Andy, myslíš, že tě ten dětinský humor vůbec někdy pustí? Kde ses tu vzal? Volala mi Lara, že přijde mému bratrovi o život. Tak já sednu na první letadlo a ženu se sem jak šílenec. Už se vidím, jak ti budu muset darovat krev nebo ledvinu a ty si tu zatím vyspáváš. Nemyslím, že bys tu měl být. Dostal jsem se do něčeho dost děsivého. To určitě. Odjedu a nechám tě tu. Snadno se mě nezbavíš. Vzal jsem si dovolenou a zůstanu tu s tebou, dokud se nevrátíš domů. André, neblázni. Dělám tu něco pro policii. Drží mě v šachu a já jim musím pomáhat. Vždyť víš, o co jde. Nemůžu jen tak odjet. No tím spíš budeš potřebovat někoho, kdo ti pomůže. Zůstávám a to je moje poslední slovo. Zkus už vylézt na čerstvý vzduch. Udělá ti dobře. Cokoliv jiného než spánek mi udělá dobře. Zdál se mi hrozný sen. Pamatuješ, jak ses tenkrát propadl do rybníka? To není dobré znamení. Samozřejmě, ale popravdě mám i dost lepších vzpomínek. O špatných znameních si popovídáme, až vyřešíme tenhle problém. A teď už sebou hni, klábosením se nikam nedostaneme. Tak a teď po pořádku. Co po tobě vlastně chtějí? Opravdu to chceš vědět? Myslel jsem, že na mě Ostankovič dávno zapomněl.
Nechci do toho tahat někoho dalšího. A máš tu vůbec něco k pití? Co jsem přistál, neměl jsem v puse kapku vody. Sakra, André! Jak dokážeš všechno jednou větou tak zbanalizovat? Nenech se rušit, bratříčku, a povídej, jako doma. Já se s tebe zblázním. Dobrá. V Ermitáži došlo dvě noci po sobě ke vloupání. U druhého jsem byl navíc osobně. Jasně, a Maiden se zloději si uzavřel příjemně chladivou lázní. O tom už mi Lara říkala. Každopádně na poslední chvíli jsem zahlédl obraz, který byl ukraden. Křesťanský mučedník od Paula Delaroche. To je výborná stopa. Teď jen zjistit, kdo by měl o to dílko zájem. Právě v tomto vězí. O takový obraz se mohou zajímat stovky překupníků nebo sběratelů. To je moc široký okruh lidí. Hele, nemysli jako policajt. Vždyť si sám prodával obrazy. Myslí jako zločinec. To mi do konce života budete předhazovat? Počkej, André, ty máš pravdu. To by skutečně mohlo někam vést. Stačí zjistit, kdo se specializuje na 19. století. Ještě mám mail na Melvina. Ten by to pro mě mohl udělat. Přesně, protože ten, kdo prodává, potřebuje znalce na ohodnocení zboží. Vidíš, že na to nakonec přijdeš sám. A teď vzhůru do práce. Díky, pomohl jsi mi. Maxi, tvůj mobil odpočívá někde na dně pod Ermitáží, tak si vezmi tenhle. Zadala jsem tam dvě čísla, mé a Ostankoviče. Ostatní si tam když tak přidej sám. Как я уже говорил, я очарован. В самом деле, такого позитивного ответа...